Světový pohár v terénním triatlonu Xterra se opět vrací do Prachatic. Určitě je to zásluha i Michala Pilouška, kterého jsem si pozval před kameru. To znamená, Michale, 14. a 15. července všechno propukne. Po kolika letech? Po třech? Po dvou? Vlastně je to po dvou letech. Je to vlastně taková malá pauza. Nejdřív to vypadalo na definitivu, ale ono nás začalo svrbět trošku. A začali jsme vymýšlet, co s tím, takže tenhle projekt, který se letos bude dít, je taková tříletá práce. Je to Xterra nová, nebude to rozhodně jenom zopakování něčeho, co jsme dělali. Chceme to pojmout úplně jinak a nahrává tomu samozřejmě i to, že ten tým organizační i podpora samozřejmě sponzorů je opravdu výrazně odlišná. Takže si můžeme dovolit udělat akci, kterou si troufnu říct ve sportovním měřítku Prachatice ještě nezažili. To znamená, bude to o sportu, ale bude to také o společenském dění, o kultuře? Sport je furt to, okolo čeho se to točí samozřejmě. Světový pohár, kvalifikace na mistrovství světa, evropský pohár, navíc v letošním roce asi největší konkurence, která tu kdy byla, to asi ještě potom představíme. Ale my jsme furt hledali, a to celou tu dobu těch, vlastně teď je to 15. ročník, ale v 17 letech, takže jako už 17 let jsme v tom sportu. A celou tu dobu byl cíl, udělat z Xterry akci pro celou rodinu a my jsme pořád hledali tu formu, jak to uchopit. Zkoušeli jsme dětské běhy, víc závodů, aby ten víkend byl nabitý. A teď si myslím, že jsme zúročili kompletně ty znalosti, že vlastně musíme udělat úplně všechno. To znamená ne zkusit jeden koncert kapely, měli jsme třeba Kryštof v roce 2008, nebo jsme dělali opravdu hodně závodů, když tady Xterra v Prachaticích začínala v roce 2013. Ale myslím, že je to úplně všechno dohromady a tím postihnout co nejširší spektrum diváka, takže opravdu v letošním roce nejen sport, ale i obrovská slavnost, si troufnu říct, která teda bude zaobírat se jen na kulturou, ale taky jídlem, pitím a hodně se zaměřujeme na děti. Jak jsem řekl v úvodu, 14. a 15. července. Proč dva dny? Vlastně dva dny byla Xterra tak nějak ty poslední roky vždycky, ale byl to pátek, sobota. A my jsme zjistili, že s tím strašně limitujeme. Ten pátek samozřejmě je pracovní den většinou a byl problém dostat tam vícero sportovních akcí a potom nám toho hodně zbylo na sobotu, kdy to bylo nepřehledné a opravdu se odehrávalo zbytečně moc věcí v jeden den. Takže jsme si vybrali sobotu a neděli. Ve světě je vlastně běžnější, že se závodí v neděli, protože ti lidé cestují na ten závod, většinou to mají hodně kilometrů, takže ta neděle je pohodlnější. A my jsme tedy program rozprostřeli tak, aby ty sportovní akce byly rozděleny do dvou dnů, kdy na Křištěnoveckém rybníce se všechno odvíjí 14. a naopak 15. ta většina věcí, kromě tedy startu a plavání logicky, je v Prachaticích. To 14. především na Křištěnoveckém rybníce závodí děti v triatlonu. To nebylo dřív možné, protože v Prachaticích samozřejmě voda solidní, velká nádrž není. Takže letos konečně děti si zkusí pravý triatlon, budou plavat v křištěňáku, jezdit na kole, potom běhat, v 8 hodin ráno je prezentace a potom to všechno vypukne a celé dopoledne bude patřit na Křištěnovickém rybníce v sobotu jenom dětem. Po obědě potom nabízíme závod Xterra Sprint, který je určený začátečníkům nebo těm, kteří si netroufnou na celou trasu. Je to takové první seznámení s triatlonem, i ty trasy jsou jednoduché, zábavné, nic těžkého. A tím vlastně na Křištěnovickém rybníce ten hlavní program bude okolo 4. hodiny končit. Novinkou takovou, kterou jsme okoukali, si troufnu říct, i ve světě, je slavnostní zahájení, které my jsme nikdy dřív nedělali, ale v sobotu večer 14. července na Velkém náměstí v Prachaticích, na velkém pódiu, které tady vznikne, nejen, že přineseme kulturu, hudbu, ale i představíme největší favority závodu a proběhne takové opravdu slavnostní zahájení, jak má být, aby se hosti, protože závodníci přijíždí opravdu asi z 30 zemí světa, aby se u nás cítili jako doma, aby se seznámili se všemi propozicemi a se vším důležitým, tak jim dělám nějakou slavnost. U toho zahrají kapely Dirty Blondes, a což je rock'n'rollová kapela, ta není tak známá, a potom hlavní hvězda večera ve 20 hodin v sobotu 14. července vystoupí PSH, což je vlastně nejznámější, dle mého nejznámější a nejlegendárnější hiphopová kapela v České republice, které vevodí asi hodně známý rapper, ale i spisovatel Vladimír 518. Tak to byla sobota, částečně sportovní, částečně kulturní. Hlavní závod je tedy v neděli. Vlastně jediná sportovní událost, která připadla na neděli, je hlavní závod. Ale protože ten triatlon je přece jenom pro starší děti, tak jsme ještě přiřadili do dopolední hodin dětský běh.
takže si děti můžou dopoledne zaběhnout centrem města v Prachaticích a potom už v 11 hodin startuje na Křišťanovickém rybníce ten hlavní závod Xtera Czech, ten světový pohár, který se jede na tratích 1,5 km plavání, 32 km na horském kole a 10 km běh. Kromě toho celý ten den budou Prachatice žít, jak jsem říkal, takovým festivalem. Nebude to úplně tak Xtera, jak jste ji možná znali, nebo jak jsme ji dělali dřív. Takže jenom na náměstí, což je taková hlavní zóna, vyroste obrovské účko u rampa, kde budou jezdit skejťáci, BMXistci. Na pódiu se budou střídat kapely celý den. A vlastně největší novinkou, aspoň pro mě teda zajímavou, je to, že budeme konečně přenášet opravdu celý závod živě na velkoplošnou obrazovku a samozřejmě i na internet. Takže opravdu můžete jít z domova na mobilu koukat na to, jak se odstartovalo na Křištěnováku a potom přijít na velké náměstí a tam si doprohlédnout celý zbytek závodu, kdy teda po hodině a půl ty závodníci opravdu živě přijedou i na velké náměstí, kde bude depo a taky cíl závodu. Je to něco, co ani ve světě není ještě s tím běžné. A musím říct, že dalo hodně práce vymyslet, jak to udělat technologicky, ale opravdu budeme přenášet kontinuálně celý závod na velkoplošnou obrazovku v Prachaticích. Musím říci, že jsem se účastnil těch dvou Xter, které proběhly v Prachaticích. Musím říci ale také na tomto místě, že ta účast občanů nebo diváků nebyla příliš velká. Podle těch slov by tentokrát mohlo přijít více lidí. My tomu jdeme opravdu naproti, neřekl bych, že nebyla velká, ale bylo víc cizích návštěvníků než prachatičáků. Opravdu s těmi závodníky přijela spousta fanoušků, ale to chceme opravdu změnit a hlavní tou změnou, kterou jsme udělali, je to, že Prachatice nebudou žít jenom na tom velkém náměstí, ale připravili jsme i program v Parkáně, kde bude obrovský zábavní park pro děti, kde budou opravdu atrakce, které si troufnu říct, že tady ještě nebyly. Kromě různých skákacích a kopacích a prolízacích věcí, tam bude taky pump track, kde budeme půjčovat kola. Děti se budou moct naučit, jak správně jezdit na horském kole, vyzkoušet si třeba nějaké překážky. Budeme tam mít samozřejmě i jenom malování na obličeji i pro nejmenší děti něco, aby si prostě i rodiče odpočinuli přes ten den. Naopak Poštovní ulice, ta bude patřit víc asi dospělým. My ji nazýváme Gastro and Relax Park, ale ve zkratce je to prostě místo, kde si odpočinete od té vřavy, kde zajdete mezi obchůdky, kavárnu, čajovnu, bude tam jídlo kvalitní. Opravdu si zakládáme na tom, že letos na Xtere bude hodně dobré jídlo, které v Prachaticích úplně není běžné, takže nebudeme konkurovat restauracím, které nabízí spíš českou kuchyni, ale budou to různé zajímavosti, kvalitní káva, posezení, pohoda, tak to je Poštovní ulice a do tohoto velké náměstí, které prostě bude plné jednak atrakcí, ale hlavně toho triatlonu, o kterém si troufnu říct, že to pořád ještě asi nejvíc je. Michale, my se známe dlouho, natáčíme po několikáté na různá témata. Já se teď zeptám zcela osobně. Vím, že to máš hodně na triku ty, částečně asi otec, ale zeptám se, kde bereš motivaci k tomuto všemu udělat takovouto, dá se říct, velkolepou akci v poměrně malém městě, jako jsou Prachatice. No je to patriotismus, je to celý, to vychází z toho, že to tu mám rád, že tu působím hodně let a upřímně řečeno, jako jsem ten potenciál toho udělat takovou akci cítil už hodně let. Vlastně jsem skončil na Kysce, což jsou 3 roky asi, tak od té doby jsem tuto akci plánoval. Chtěl jsem, aby to byl průnik mezi kulturou a sportem, protože se oběma těmhle věcem věnuju hodně, hodně pečlivě a dlouho. A hledal jsem jenom financování a ten spouštěcí element bylo to, že jsme našli model společně s našimi partnery takový, že prostě Xtera může být opravdu velká. Já bych do toho nešel, kdyby to mělo být tak, jako to bylo. Já jsem to chtěl prostě pojmout jinak a zvětšit to tak, aby z toho opravdu bylo, co jsem říkal, ten rodinný festival. Něco, co si myslím, že když tam prachlícký občan přijde, tak si řekne, wow, to tu ještě nebylo. A o to mi vždycky šlo tohle dělat a letos proto nastaly nejpříznivější podmínky za celou tu dobu, co já tady těch 12 let v tom působím taky už. To znamená, logicky věříš úspěch, velký úspěch. Věříš, že budete pokračovat nebo plánujete potom i třeba v dalších letech něco takhle velké? Já furt jako říkám, že největší problém veškerých mých akcí byl ten, že jsem na ně neměl dostatečný prostor časový, protože nemůže si nikdo myslet, že za 3 roky se změní kultura v Prachaticích, přemýšlení lidí.
zvyky, návštěvnost a tak dál. A to prostě u té Xtery si myslím taky. Takže jeden rok. Já bych byl strašně nešťastný a mrzutý z toho, kdyby to skončilo. Samozřejmě bude to o penězích. Strašně často setkám s tím, že si lidi, s kterými se potkávám, myslí, že to dělám z čirýho nadšenství. Jako jo, ale za tím vším musí stát peníze. Zkrátka Xtera stojí 2 miliony korun, to můžu říct otevřeně, a prostě ty se musí někde sehnat a 1% z toho jsou státní zdroje. Takže co je ten zbytek? Je to strašně práce a když budou ty zdroje, tak si myslím, že Xtera může růst tak jako v jiných zemích v Evropě, úplně někam jinam. Ve Francii teď v sobotu bude závodit 1200 závodníků, tady u nás je bude 250, s dětmi teda 700. OK, ale furt je to skoro půlka, takže my se budeme snažit prostě dorovnávat se k velkým zemím. Můj cíl osobní rozhodně není se srovnávat s Chorvatskem a se Slovenskem a s menšími státy, ale prostě cíl je dotáhnout ten náš závod, který ten potenciál podle mě má, ještě někam jinam. A myslím, že cesta je právě přesto, že to bude společenská akce a nejen sportovní světový pohár v něčem. Samozřejmě, jak bylo řečeno, je to závod v terénním triatlonu. Ty jsi na začátku zmínil, že to bude velká konkurence. Něco zmiň k tomuto? No, já říkám, že největší, která kdy v Čechách byla, možná jedna z největších v Evropě, která kdy byla, protože náhodou, já jsem to netušil, v úterý před naším závodem se jede mistrovství světa v Dánsku. Já to zjistil, až když jsme měli termín zabukovaný, nebo když jsme ho měli přidělený, protože my se ho nevybíráme. A tím pádem přijede totální, absolutní špička, která teď je ve světě triatlonu. Největší hvězdou bude Bradley Wiese, to je současný mistr světa z Jihoafrické republiky. Přijede po druhé v historii české extry Ruben Rucafa, což je naopak největší legenda toho sportu. On vyhrál 3x mistrovství světa na Havaji, 2x ještě v Evropě, takže to je taková historická postava skoro. Bude tu Ben Ellen, který byl 3x třetí na mistrovství světa, je to vlastně jediný z vítězů minulých ročníků Xtery české, který se představí zpátky. A potom spousta mladých závodníků, kteří v té době, když jsme se tomu nevěnovali, vyrostli v absolutní hvězdy. Sam Osborne, Peter Lehmann, Maxim Chané, ale i Češi. Lukáš Kočář je závodník z Brna, který prostě podle mě do desítky určitě se může umístit. A samozřejmě další Češi a cizinci, celkem 30 mužů. A taky asi 20 žen elitní, kdy největší favoritkou podle mě na prachatické trati je Helena Erbenová-Karásková, která tady 2x už vyhrála. A Helena letos opravdu se zaměřuje na prachatickou Xteru, přijede sem trénovat. Je to pro ní jeden z vrcholů sezóny, protože nepojede na mistrovství světa na Havaji. A chce tady prostě vyhrát. No. A ta konkurence zce bude velká, přijedou vlastně všichni, kteří konkurují v Evropě. Plus z Ameriky Melanie McQuaid, Penny Slater z Austrálie, Belinda Hedden z Austrálie. Pro všichni ty nejlepší, ale ta Helena furt tak nějak si myslím, že i lákadlem pro prachatičáky, že můžou fandit Češce, která prostě bude závodit to první místo. Diváci mohou vidět vaše propagační video. Já se teď zeptám na trati. Samozřejmě plavání je jasné. Co běh, co kolo? No to plavání není taky jasné. My jsme hledali i to plavání, který je podle mě nejnudnější částí triatlonu, jak ho vylepšit, okoření pro diváka. A tak jsme zajistili 10-metrové molo, které bude z Křištěnovického břehu vytažené do vody. A v půlce závodu závodníci vyběhnou na pláž a z toho mola budou skákat zpátky do vody. Aha. Takže i na tom nudném plavání jsme něco vylepšili, troufnu si říct. Kolo jsme změnili asi z 30%, kdy největší změnou podle mě je to, že se jede na začátku okolo Blanice úplně novými cestami, které byly zarostlé před rokem, takže jsme je hledali s manželkou jenom podle starých německých map. Ale už jsme si je prosekali za ty roky a trénuje se tam, takže je to něco takového naturálního, něco, co ta Xtera taky postrádala, něco hodně divokého, co nezapadá jako mezi ten kolorit Xter ve světě. Je to opravdu stará cesta, která je prosekaná jenom pro ten závod, aby se tudy projelo.
No a samozřejmě i ty lákadla, co jsou poznávacím znakem Xtery v Čechách, to znamená přejezd okolo bunkrů z 30. let, stoupání na Černou horu, Dubový vrch a Hřebenovka, to všechno samozřejmě součástí bajku je. I to video vlastně zachycuje ty nejhezčí místa z tratě. My jsme to video natáčeli 2 dny. Strašně jsme se tam jako vyřádili na tom, protože těch míst krásných v Prachaticích nebo okolo Prachatic je tolik, že by to vydalo na celovečerní film. No a běh z Prachatického náměstí, kde se závodníci přezujou, potom je tak z půlky nový. My jsme to hodně protočili a snažili jsme se ten běh udělat jakoby zábavnější i pro diváka, že je na menším prostoru. Nechá se opravdu ta trať těch 5 kilometrů, která se běží 2x, obejít pěšky během pár minut, takže je to zábavné si prohlídnout závodníky na víc místech a pro ně je to běhavější, jak mi říkám, to znamená, že to není taková námaha. Tak, ty jsi teď zmínil tratě, které samozřejmě logicky, jak to bylo i v minulosti, budou úžasné, úžasně náročné. Teď ještě se vrátím k té kultuře, asi k neděli, protože neděle je vyvrcholení, neděle je předávání cen vítězů. Co ještě v neděli? Jak jsem říkal, ta neděle je program opravdu napěchovaný od rána od 8 hodin. To jede, každou půl hodinu se to mění. Kromě toho triatlonu tam jsou exibice na té urampě, o které jsem říkal, na BMX kolech, na skatech, ale taky hudba. Už dopoledne zahraje kapela The Dark Blue Elephants, která hraje písničky Osvobozeného divadla. Trošku nezvyklý žánr možná pro tenhle styl. A bude pokračovat po obědě v Poštovní ulici, kde bude hrát závodníkům do běhu. Na Velkém náměstí po obědě potom vystoupí ještě Karol Komenda Trio, což je funk rock, asi už známější postavička v Prachaticích. Můj dlouholetý kamarád taky musím říct. A ve večerních hodinách potom nový projekt Prachatičáka Víta Vojíka, který teď studuje konzervatoř Ježkovu, tak má kapelu Vitus Denis, která hraje bez nějakého uzardění, mi sám napsal, že hrajou pop, takže prostě popová kapela. A večer po vyhlášení výsledků, které je v 17 hodin, tak v 18 hodin nastoupí na pódium největší hvězda Xtera Music Festu, jak já tomu už normálně říkám, Ben Cristoval, což je prostě teď asi taková nejzábavnější postavička R&B českého, jestli tomu tak dá říkat, a člověk, který pro určitou generaci, a už je to ta mladší generace, než jsem já, znamená poměrně hodně. A navíc je to sportovec, je to člověk, který Xteru zná, s kterým my spolupracujeme i trošku jinak a bude se účastnit vlastně toho doprovodného programu, té Xtery se bude opravdu účastnit, takže to není jenom o tom pozvat dobrého muzikanta, ale člověka, který k tomu má vztah a užije si to ten den. Michale, poděkuji ti za samozřejmě jako vždy velice výstižné a vyčerpávající odpovědi. Možná na závěr, ty jsi vlastně během našeho povídání pozval občany všech věkových kategorií na 14. a 15. července, takže na závěr tvůj závěr. Hlavně se podívejte na webové stránky, protože tam je to všechno, co já si tak nějak zkouším zapamatovat furt. Těch akcí je strašně moc, vyberte z toho to svý. A opravdu, jak si říkal, je tam toho strašně moc pro všechny kategorie, všechno se to málem nedá stihnout, takže je třeba si to vyselektovat. A určitě ještě jednou zdůrazňuju, že jsou tam 2 závody pro děti, že je tam velký park, kde si děti můžou užít 10 atrakcí. A zveme i dospělí, jednak sportovce, kteří se můžou Xtery zúčastnit, to jsme možná neříkali, že opravdu se můžeš přihlásit klidně ty nebo pan starosta a zkusit si krátkou nebo dlouhou trasu. Kdo by nedal ani jedno, tak si může sestavit 3člennou štafetu, třeba z rady nebo z nějakých odborů městského úřadu. Můžou sestavit štafetu, kdy jeden poplave, jeden pojede na kole, jeden poběží. Mimochodem, firemní štafety jsou strašně populární. Teď jsem byl v Lipové, což je vesnička 800 obyvatel a postavili 6 štafet, tak je to taková výzva. Pan starostel taky. A když už teda nechcete sportovat vůbec, vás to nezajímá, tak stejně přijďte, protože tam bude dobrý jídlo, dobrý pití, dobrá hudba, posezení na náměstí, i když bude pršet, a jak jsem říkal, absolutní novinka, jako v televizi na velkoplošné obrazovce na náměstí můžete sledovat celý průběh od prvního skoku závodníků do vody až po doběh do cíle. Je to něco, co na světě je jenom na mistrovství světa, my to máme v Prachaticích, tak si myslím, že by bylo fajn si to nenechat ujít a přijít na náměstí aspoň jednou za rok se podívat, že ta kašna ještě stojí. Díky ještě jednou a ať se i podle tvých slov tahle velká velkolepá akce povede. Díky. Děkuju moc.